Nazdárek lidi, tady Morgan a já si tam u již 11. dílu z čarovného Minecraftu. A co budeme dělat dneska? Jak se můžete všimnout v inventáři, nebo respektive v Twilight Forestu, jsem našel vránu. A díky vráně si můžeme vytvořit mapu, která nám bude ukazovat Twilight Forestu různý místa, kde jsou bossové, já nevím, třeba ten drak, nějaká ta vyverna, nebo co to je, a tak dále, a tak dále. Takže jednu jsem si sehnal, Raven's Feather, jak vidíte, a my si uděláme tu mapu, já teďka nevím. Jo, budeme potřebovat Torchberries určitě a ještě něco. Jinak pokouším se teďka nahrávat s novým programem, je to Bandicam, nebo jak tak prostě. A přijde mi to, že to běží líp než Fraps, takže proto to zkouším, mám teďka stálých 50 fps, aniž by to klesalo, což je super. A takže to asi budu používat, no uvidí se. Něco jsem chtěl ještě. Potřebujeme Torchberries a Redstone. Ty máme v nedrčestě, jasně, kde jinde. A taky je dobrý na tom programu, že tam vidíte i dokonce čas, kdy nahráváte. Teďka to je třeba zrovna 1 minuta. Takže alespoň vidím ten čas, aniž bych se musel koukat na hodiny nebo tak něco. Takže podíváme se, jak se to dělá. Mělo by se to dělat asi takto, pokud si dobře vzpomínám, ještě před chvíli jsem na to koukal. Když jsem to hledal, jo, vytvoří se nám Magic Map Focus a teďka budeme potřebovat nějaké papíry, já doufám, že mám, aha, tak tohle bude asi trochu větší problém, s tím jsem tak trochu nepočítal, ale, já jsem myslel, že máme už nějaký papír, když jsem měl tady dost sugarcaneu, ne, tak kam jsem všechno dál, nebo jsem to vyplácal všechno na ty cukříky, jak jsme si ochotili toho slona, nebo co to bylo, to je možný. Takže já si zkusím z tady toho vzít to, jsem si zasadil. Uvidíme, jestli nám to vystačí. Hop. Tak, ještě vezmeme odsaď. Čupi to prsto. Snad nám to bude stačit, mělo by, možná. Potřebujeme 9 papíru. Mám takový pocit, nebo 8. Prostě dokola, no, aby to bylo. Takže asi tak. Jo. Teď to jdeme vyzkoušet. 9x a teďka všechno dokola. No, vyšlo nám to akorát. Máme blank magic map. Oh, mám dokonce i twilight to. Oak sapling. Tak a já si zapnu obtížnost. Nebudeme hrát přeci na peaceful. To přeci ne. Takže easy a jdeme na věc. Jo, koně máme, všechno máme, až na jídlo teda. Moment, dáme si experiment zase. Takže ty přidávají celkem dost, ještě chleba, kdyby náhodou. A zkusíme se jít zase podívat na nějaké bosse ve Twilightu, protože bych tam chtěl zkusit porazit všechny. A jak si rovnou můžete všimnout, tak tady dřív stála taková, no, prostě takový vstup tam byl. Takže jsem to tady celý vykopal a plánuji tady asi něco postavit. A ještě tady. Tady mám čestu připravenou a začínám to tady dávat trochu dokupy, sice to je teda ještě úplně, dejme tomu v alfa verzi, jak to řeknu. A chci to tady celý vyhladit takhle a udělat tady z toho takovou, no ne pevnost, prostě jako vesnice. Udělám tady potom takovou bránu, dejme tomu, tu budeme dělat v příštím díle nejspíš, protože si ještě musím připravit nějaké věci. A udělám to asi ve formě timelapsu, nejdříve vám to ukážu v kreativu a potom to budeme stavět. Mělo by to být 7 vysoký, myslím, nebo široký teda. A prostě, no uvidíme, snad se vám to bude líbit a mě taky, ale bude to asi nadlouho, no. Takže asi tak. Takže jdeme se podívat do toho Twilightu. Snad nás tam nic nebude zabít tak rychle. Šup, dobré sto. Jo. Jinak pořád mám problémy v tom Twilight Forestu. Nevím proč, ale pořád jsou tyhle ty stromy tak jakoby, já nevím, zabugovaný. Prostě nenačetlý, dejme tomu. Nevím čím to je, ale prostě hold, co se dá asi dělat, no. Jo. Normální stromy fungují, ale ty Twilight ne. Takže my si zkusíme otevřít tu mapu. Jak si můžete všimnout, tak se nám právě ta mapa otevřela. A když teďka, jo, a tady vidíte vlastně všechny ty bose. Rádoby bose. Koukám, že tady je taky něco, což nevím vůbec, co je. Ale tam je třeba vzadu, když takhle koukám, tak tam je ten ghast. A tady před námi jsou Lich Kingové, nebo jak se jim nadává. A když vidíte ty mráčky, tak v těch mráčkách by mělo být v podzemí jakoby co nejvíc materiálu, hodně redstoneu, hodně diamantů. Takže to se mi bude hodit taky, protože určitě půjdu ještě někdy caveovat, kdo by taky nechodil, že jo. Takže
se mi to určitě hodí do budoucna. Tak, my si vezmeme Pegase našeho, a teďka to bude zase trochu lagovat, protože to je Minecraft prostě tohleto. Jo, tak a my se pokusíme něco najít, nějakýho bose. Chtělo by to buď Vivernu nebo Nagu. Já doufám, že mi vystačí na ně brnění, protože žádný u sebe skoro nemám, je to skoro zničený, takže nám to musí stačit. Vidíte se. A jak vidíte, když budeme u téhle hlavy, tak je tady tahle věž. Takže takhle to funguje. Já se zkusím podívat. Já nevím, jestli tohle není nový boss náhodou, protože prý snad bylo něco přidaného ve Twilight Forestu. Jinak Minecraft teďka je trochu updatelej. To jsem asi ještě neříkal, ale Gamer a Ment to updateovali na verzi 4. Takže tam přibyly nějaké novinky. A dokonce i snad v tom Twilight Forestu by mělo být něco nového. Takže se na to podíváme, když tak. A nebo to budou ty Taureni, nebo co to má být. Já si teďka nejsem úplně přesně jistý. Jo, podle mě to bude ono. Takže se tam asi půjdeme podívat na to. Protože to by se na tak dlouho nemělo trvat. Šup, koni, pojď. Uho. Hele, padají mi zase saplingy. Dobrý, no. Jste mi to teďka úplně jedno, ale tak můžu si je zasadit možná v normálním světě, pokud to funguje. Ale to však nevím, že jo. Jo, jídlo máme, dobrý. A tady je zřejmě vchod, takže... Oh, holy shit. Možná teďka tady budete mít trochu tmu. Protože já jeli, to jsem zapomněl. O, ty si co zač? Kobold, Twilight Hunter, hustý. Jo, spadají z nich Gold Nuggety, to je docela dobré. Jinak od nové verze se tady spawnují normální zvířata. Nevím, jestli jsem to už říkal, ale asi ne. Takže asi proto jsou tady i ty... Ne, normální zombík. Ty zdechni. Vypadá to zajímavě, no. Každopádně, hold, to bude muset přežít bez světla. Lebo, jo, já mám tady sticky z tohle padají, OK. Takže by nám teďka teoreticky stačilo najít někde nějaký uhlí menší. Jinak co to je za sekiro? Efficiency 4? Jo, jsem si myslel. 25 styků, no to je sice pěkný, ale nám by se spíš hodili ty koule, nebo uhly prostě. Počkejte, ale to už jsem zase, no tak, ale to ne. To jsem zase zpátky, to nechcem, ne? To přeci nechcem. A koukám, že to tady vede dál. Tak to vezmeme skrz tudy. Ne, tak nevezmeme, OK. Tady jsme vylezli, jasně. Je to tady takový, nevím, no. Za boku, od. Tady už jsem to asi našel, tady to je nějaký nízký, celkem dost. Oh, co ty tady děláš, ty kolena? Jau. Ne, ten blok by mě zabil. Jak to tak znám. A teďka nevím, jestli se z torchberries nedají náhodou dělat torčky. Mám takový dojem. Jo, dá, super. Super, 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 to se nám bude hodit. Tady můžeme konečně začít osvětlovat. O, dobrý, tady to vede dál. No tak. Má, super, cool. Slyšel jsem někde pavouka. A slyším... Oh, holy shit. Ne, tebe hlavně ne. Ty seš takovej blb. Teď ty tady upálíme, no, zaživa. Že já tyhle ty vlkodlaky úplně nenávidím. Ještě, že mám tu hůl. Že... A tak, nechni tak. Oh, ten dává damage, ale... Že ty vlkodlaci jsou strašně otravní. O tak, nech toho. Super. Zdechni, no si myslím. Tak, super. Uhu, plno expu. A jdeme dál, jdeme to tady proskoumat. Máme tady truhlu, hele, máme tady koul. Knight Metal Ingot, wow, Armor Shard. To se schválně podíváme, k čemu nám to je dobré. Jak se to dávalo? Učko? To je úplně nějaký nový armor, ty krása. Ale vypadá to hodně luxusně, to si potom to udělám. A ještě nám něco spadlo, armor shard. Z armor shardu se dá udělat shard cluster. A se shard clusteru se dělá knight metal, oh yeah. OK, tak to aspoň víme. Další torchberry jste se nám taky hoděj. Protože nám došly už torče. Tak, super. Hoho, není tady něco schovanýho? Kovadlina. To si když tak proto dojdu, kdybych to chtěl znova najít. O, a tady nám to vede dolů. Tak co tady máme, hoši? Tady je prázdno. What the fuck? Jo, to je normální kůň.
Spadne z něj srdce? Ne, už je akorát. To jsou Big Bill nějaké mrňavě mi přišlo. Nevím. Divný. Ale další kuň. No tak, nechte toho! Ty mě zabijete. To já nechci, teďka momentálně. Tady máme další. No tak, skelepon. Nechte toho. Dejte mi pokoj na chvíli. Tak, si myslím. Oh, tady to je dobře vygenerovaný, no. Huh, holy shit. Dobré, no. Tak, ohoho. Jsem se rád, kam nás to dovede. Koukám, že tady to končí. Tady vidíme i mapu celkově, takže uvidíme, jestli tady bude vidět nějaká cesta. Hele, skeletonská ta, hustý. To je super, to ani nevím, že tady je. Skeletonní meč. Jsme ve vyšším patře, OK. Tak snad to vede níž, protože já chci nějaký obose. Tady byla truhla, ale tady z druhé strany to není asi. Jo, super. Už jsem myslel, že to bude konec. Máme dvě uhlí. Teď kolik torček? 8, to jde. To ujde. Víte, že to neukazuje zase damage? Jo, no to vlastně je až od 1.6, co? Oh, level 4? What the fuck? Ale ukazuje nám tu durabilitu alespoň teďka. Sice to už ukazovalo i předtím, protože tam je ten mod. Přidaný nějaký. Oh, ale slyším tady někde toho obra. Já nevím, co to je přesně. Au! Zač! Tak. Další skeletoni. Vy tady máte snad nějaký spawner, ne? Když o tom těžce pochybuju teda. Ale plno kos... Vidíte to? 3 meče z něj spadly. Lol. Člověk se potom má divit, že to je... Oh, aha, už vím, odkud se berete. A ty vy jste co zač? Helmet crab? What the fuck? Tohle to je úplně nový nějaký, to jsem ještě nikdy neviděl. Buď mají divnou texturu, nebo prostě takhle vypadají. Vše je možný, to rozbijem ale. Jo, to byla pára jenom. Lol. Vypadá to jako hodně epic. Šup, no tak, nechte toho. Stejnak vás zabiju, takže, co? Nic ti nenaděláte. Super, tak co tady máme za bordel? Mlíko, Maze Map Focus, Maze Filter. Steel Leaf Pick. Kurňa, tady je taky věcí. Čekaj, takže se zbavíme nějakého bordelu. Necháme tady nějaký meče, tohle. Třeba tohle, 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 tohle. Tohle, tohle, tohle. Vezme tohle, tohle, tohle. Tak, já se podívám, k čemu nám je tohle. Jo, z toho se dá taky udělat ta mapa, jo? O, super. Dokonce Maze or Map. Holy shit, to je taky dobré, ale to bychom si mohli udělat. To by nám mělo asi čistě teoreticky, nebo si to myslím, ukazovat orečka v Twilightu. Hele, Steel Leaf helma a to, bereme. Power 5 Flame 1, why not? A wow, co je tohle? Dá se to použít? Asi ne. Maze Wafer. Dělá to něco, Maze Wafer? Očividně ne. Nedá se to jíst? No, asi. Uvidíme. Tedyž tak použijeme někdy jindy. Takže to je... Ty krása, vidíte to, co já? To je úplně gigantický. A já jsem ten díl chtěl dělat tak 15-minutový. Lol. Tak tohle asi bude o něco delší, než jsem čekal. A vypadá to, že cesta vede nahoru. Nebo ne? Asi jo. Tady to vypadá na silverfishe, no jo. Proč by ne? No tak, zdechni kryso. Super. Hodně zajímavé, hodně zajímavé. Pojďte sem všichni, kurci písek. Hej, nechte toho. Tady to vede někam. Tudy jdeme. Ne. Jo, dobrý. Ne, on se proměnil na vlkodlaka. Shit. Platí na něj oheň. Platí naštěstí, ale to. Tam jsou spawnery, já se jich potřebuji zbavit. Radši zdechni. Au! No jasně, zapamě. Proč ne? Proč kurci písek ne? A další. Oh, vás tady je hoši. Tak tohle ne, ale. Jako na tohle fakt nemám čas teďka. Peaceful. A žádný vlkodlaci.
prostě no fucking way. A já vám zvýším trochu to hlasitost, abyste něco slyšeli taky. Tak. Já se podívám, co máme tady za to. Tady jsou zase ty krabové, nebo co to je zač. Uhu, a žádný časty? Si ze mě dělají srandu, ne? Nějakou odměnu to chce, když už jsem tady. Tak, půjdeme na druhou stranu. Tady zase další spawner. Oh, teď jsme na dobrý lagy. Divný krabové. No konečně časty. Knockback fair aspect. To by se nám mohlo hodit. A nebo taky ne. Charm of... to nepotřebujeme. Jasně, takže tohle je jídlo, protože když dáte shift, tak vám to ukazuje to. Ale tohle se nám bude hodit na vyzkoumání v tom craftingu, nějak tak se tomu nadává. Taky. Si myslím. Ty taky. Ta hůlka je dobrá prostě. To je luxus. Člověk to dlouho netrvá, hnedka všichni umřou. Hop, zkrátka. Menší. Skeleton se snaží sprintovat. Nic takového nebude další. Jinak omlouvám si, že to bude asi tmavý trochu teďka, protože zase nemáme torčky. A asi dlouho nebudeme mít, takže to možná bude celý po tmě. Oh, Endermani. Vás naštvat nechci, hoši. Vás to opravdu ne. Čichám past. What the fuck? Holy shit. Co to je? To mě zajímalo, k čemu je dobrý. Ta láva tam. Dobrá. Nám to musí vyjít někam níž ještě. Jsme pořád na tom jednom samém místě. OK. Takže to bychom měli. OK. Kde jsme to neprohledali? Ono to tady je dost neprohledanýho. Jo, ukazuje už to zase to. Co kdybych se jenom prokopával dolů? Nestačilo by to? A protože možná, že... jo. Slyším tady nějaký duchy a fapery. Čekaj, já se zkusím. Hele, redstone, pustí. Ne, tady už je bedrock. Takže tím pádem... nějaký boss, nebo tak něco... musí být... tady tím pádem. Prostě úplně někde halus blízko. Hej, ty skřete, co tady děláš? Si myslím. Tak. Posprintujeme to tady. Tady to nikam nevede. A co když půjdeme o něco níž? Bude tu něco? Moc to nevypadá, co? Já bych rád nějakýho bosse. Tady je akorát zase glas, což nechápu proč. No tak, možná to je právě ten fapper. Třeba to je nějaký slimík, nebo krabík, nebo něco. OK, takže jsme vylezli zase úplně někde jinde. Proč ne? Why the fuck not? Zase ty. Ah, god damn it. To přesně nechci. Oh, shit. Tady v té lávě pod ním by mělo být něco. A ty už teď. Nice. Skoro v pekle. Werewolfe. To jsem vychytal. Hej, no tak. Skoro v pekle, barva. Nice. Tak je to. Vyřešeno. Pojďtež pán Bůh. Lol. Já bych právě očekával, že bude spíš něco tady, ale... jak tak vypadá, tak tady asi nic nebude. Jo, to se dá to, jo. To je dobré. Sice to neúčinkuje jako ten oheň, když používáte, ale funguje to. Dobré vědět. Aspoň se s ním člověk nebude tak štvat dlouho. Ale no tak, duchu, nech toho. Ghosty tady nepřetrpíme jen tak. No tak. Já nechci umřít. Vidíme vlastně ten dlouhý fire ten. To není dobré, to není dobré, tohle není vůbec dobré. Holy shit.
Já nechci tady umřít. Já vám říkám, že tady umřít nechci. Oh my fucking god. Are you fucking kidding me? Holy shit. Sice je pěkný, že to ukazuje smrti, ale jako... No, tak tohle to je dobrý. No, každopádně máme 20 minut a doufám, že vám tohle bude stačit a že se vám tento díl líbil. Pokud ano, zanechte like, popřípadě odběr a příště se uvidíme u stavby naší brány. Takže se zatím mějte a zatím čus.